Tak schválně, ministerstvo zdravotnictví znovu hledá ředitele komunikace, má navrhnout strategii ke covidu. Není to absolutně úžasný, ministerstvo zdravotnictví v tuto chvíli hledá ředitele komunikace. Protože ředitel komunikace do této chvíle, který existoval tam, to z nějakého důvodu, jo, bývalého ministra Normana Jan Brodský, to je Jan Brodský, to z nějakého důvodu vzdal? Z nějakého důvodu to vzdal a mám pocit, že jsme, jak bych to řekl, uh, jak se, jak se, já si pamatuju, že jsem používal na Fortune aspoň svého času, jako když prostě někdo, někdo zbytečný zmizel nějakým způsobem, tak se říkalo, jako uh, takže bych tady řekl, Jan Brodský opustil tento post and nothing of value was lost. A nic, co mělo nějakou hodnotu, bylo ztraceno. Takže tady máme, tady máme tuhle, tu situaci. Ovšem, nejlepší způsob, jak byste předpokládali, jo, že někteří lidé budou hledat Někteří lidé, jakože ministerstvo zdravotnictví má v zásobě prostě hromadu nějakých elitních lidí, který tady hodějí a všechno to prostě nějak budou komunikovat. Ne, Jobs.cz to je způsob, jakým budete vyhledávat. Jako, hele, já jsem na Jobs.cz jsem našel jedinou práci, kterou jsem v České republice dělal, jo? aby bylo jasný, takže jako vlastně dvě práce, takže na Jobs.cz já této stránce věřím, v žádné případě to není reklama na Jobs.cz mimochodem, no ale nečekal bych, že právě ministerstvo zdravotnictví bude tedy vyhledávat na Jobs.cz právě tenhle ten post, jo. A přijde mi to krapet, jakože možná není ta chvíle, jakože možná tohleto, já nevím, měli být, měli mít měli mít možná zvládnuté krapet lépe. jo. Každopádně, co teda je potřeba, co vás čeká? Čeká vás vedení zaměstnanců odboru komunikace s veřejností. Přímá podřízenost ministr... ministrovi zdravotnictví, což si myslím, že samo sobě musí být lahoda. Tvorba a realizace komunikační strategie COVID-19, vytváření podmínek pro plnění úkolů v oblasti mediální politiky a mediálních strategií. Zpracovávání a naplňování strategií vnější i vnitřní komunikace, schopnost vytváření, řídit PR strategie, usměrování styku s veřejností. Jako vám, tyjo, umíte si představit, že by najednou z ničeho nic vám mělo spadnout na ramena tohleto po tom, co všechno dokázali podělat? Jako, já si nedokážu představit, že by někdo mohl dostat dost peněz za něco takového. Jakože já jako se nedokážu ne představit, že prostě nějaký markeťák, který normálně dělá v něčem takovém a je schopný prostě koordinovat takhle tým, jo, by šel dělat něco takového za méně než 200 tisíc na měsíc aspoň. Jako. Zde minimum. Jako. A podle všeho tohle to spadá do 13. platové třídy jo, ve služák. Podle praxe v oboru je platový tarif od 28 tisíc. 880 korun, a hrubého bez praxe do 42 640 korun. Za praxi delší než 32 let, Ježíš, hlavně, jako ta další věc, praxe 32 let v tomhle tom oboru, jako co to znamená, že ten člověk, jako 32 let, to je 88. nebo 87. To, to by znamenalo, jo to 89, 89. jsem idiot, 89. to by znamenalo, že ten, že ten člověk jako dělal ještě, ještě prachy za totality, dělal, dělal, plakáty za totality, což jako všichni víme, jak kvalitní byly, takže skvělý. A jako to, je, to je to, co to, co bych chtěli. Samozřejmě první bod mě hnedka z toho vyhazuje, takže to nemůžu vzít ani jako z recese, protože ukončené vysokoškolské vzdělání bohužel nemám, pokud teda neberou tu, že jsem studoval vysokou školu a pak jsem to ukončil, Předpokládám, že to, to asi úplně ne, neberou. Ale prostě další věc je mediální znalost, jo? znalost jazyka, znalost prostě té problematiky a tak, a ježiši. Ježiši, ježiši, jako první věc, já teda nechápu úplně, proč je tam nutná ta vysoká škola zrovna v tomhle, protože tady je nutná ta schopnost komunikace a myslím si, že mnoho lidí jsou schopní ty věci komunikovat podstatně, podstatně lépe, než jako, jak to bylo momentálně děláno. Že jo? Krásným příkladem je samozřejmě tady tenhle ten úžasný plakát, už jenom když se člověk prostě koukne fakt jako vakcína proti COVID-19, spolehlivá cesta k běžnému životu, v životu. toto není pravda. Takže to je to, co si přečteme, že rozhodně to není pravda, jako že, že to je spolehlivá cesta k běžnému životu. A protože je to tak perfektně designovaný. A já tedy jako, jako člověk, člověk bych tady rád pře, přehodil na, můj, na moje video, když se tady koukneme, tak já jsem samozřejmě aspoň okopíroval, ježiši, tady se mi zapne za chvíli přehrávání, já jsem aspoň tady okopíroval důležitou věc, důležitou věc z, jejich, z jejich kampaně, protože jsem to považoval za zcela nutné ve vedeckém kladivu, a bylo to ke covid vakcíně. Hned se tady koukneme, rychlá covid vakcína. Zdravím lidi a vítejte u dalšího vědeckého. Jak si můžete všimnout, tak právě proto, abych získal důvěru lidí, a lidé se tolik nebáli mého videa, jo, tak jsem aplikoval, tak jsem tady aplikoval zelenou rukavici, jo, která, která mě, doufám, že uklidnila lidi. <laughs> tady zelená rukavice pro uklidnění. A opravdu to fungovalo, od té chvíli mi lidi začali mnohem více důvěřovat, takže tohle to byla jediná funkční věc, která rozhodně fungovala. <laughs> rozhodně fungovala. A to, co, to, co bych jenom chtěl dál říct, ale kampaň ke covidu, a jako není to v tuhle chvíli moc dobře zvládnutý, to víme absolutně všichni. A dále se tady jako píše, že tady, tady hezky psali o tom, že vláda proto expertů nám chybí nějaká, ano, Začíná informační kampaň, která lidem vysvětla. Nám tady chybí nějaká jednoznačná státem zaštítěná informační kampaň, která by lidem vysvětla, proč je důležité očkování. Právě ta absence přenechává volné pole působení nejrůznějším dezinformačním webům. Tady je obrovské selhání státu. Tohle je absolutně jako ohromný selhání státu. A z toho důvodu, mimochodem, je úplně jako až iritující, jakože když vezmu, vezmu ten fakt, že lidi, jako já nevím, Petr Ludvík, a nebo, nebo vlastně můžu říct, jako my jako zvědátoři, anebo já jako jednotlivec, jo, se jako fakt skutečně zdá, že nakonec jako pro, tu, pro, vzdělání těch lidí, jako teďka to možná bude znít super mega arrogantně, jo, ale že mám fakt takový pocit, že děláme podstatně víc než ten stát, protože ty věci, které momentálně jako vydává, tak je absolutní šílenost a co mě, co mě, na tom jako, jako já, já skutečně budu muset asi napsat tomu ministerstvu zdravotnictví jenom takovým způsobem jako Jestli, jestli, nemůžu nějaký, nějak jako pomoct nebo prostě nějakým způsobem korigovat ty věci s nima, protože to co, to co, já vidím, je absolutní katastrofa. A když už mě momentálně stejnak ty, ty protiočkaři, s tím, že já jsem vydal několik videí právě na tyhle ty témata, tak je, když už mě stejně obvinují z toho, že jsem podplácený státem, anebo že jsem manipulovaný státem, tak ať aspoň se mnou ten stát skutečně nějakým způsobem jedná, tyho, když už stejně jsem z toho obvinovaný. Protože jako skutečně nejhorší je, že ano, nejlepší věc, kterou My oni smě... na to udělali, nejlepší věc, kterou na to oni udělali, je tahle ta báseň, která sama o sobě, jako OK, hezká básnička, super, skvělý, ale to, že tady museli vypnout dislikey a lajky like a museli vypnout komentáře, úplně jasně, jasně indikuje, jo, že to už je jako, a navíc jitřní píseň úryvek, no, krásla. Uh, že už jako tady mají tenhle ten, tady mají tenhle ten problém jako s tím. A samozřejmě viděli jsme, viděli jsme absolutně tu jejich perfektní, tady jejich perfektní uh, naolejujme, naolejujme kolečka na, scuchá, mě jen teďka zajímám, že se tady vidím to. A na ty kolečka, kolečka té tý společnosti tou vakcínou. Já si to jenom chci tady Ctrl Shift N. Jenom co se sta, co budou navrhnout. Nesmělé jitro do tváří nám dýchlo. Super. Aspoň něco, aspoň jedna dobrá věc. Já doufám, že, že to je takhle, když to otevřou ostatní lidi, anonymně, tak aspoň, že tady teda mám <laughs> moje, moje, vlastní video na vysvětlení, tady naštěstí jako v navrhovaných, navrhovaných záležitostech. Ale jinak jako... Já se bojím, jak, je to, jak, jak, to, může být jako špatně informovaný, jakým způsobem oni tyhle ty věci nezládají. A jako to zdravotně, já nevím, jestli tady tahle ta věc pomůže, jako jestli prostě ředitel, ředitelka oboru komunikace s veřejností, jako sorry, ale za ty, za ty prachy, které oni tam jako nabízejí, tak nemůžou ani náhodou dostat prostě nějakého jako super jako talentovaného člověka, který ho v tuhle chvíli fakt jako potřebují. Jo, protože jako já jsem, já jsem v tomhle tom idiot a amatér proti nějakým těm skutečně dobrým, talentovaným lidem. Jo, to, co tím chci říct, je, že prostě jako Víte já, jako já si myslím, že dokážu solidně vysvětlit ty problémy a dokážu solidně nějak vysvětlit, jak věci fungujou. To si myslím, že jako není, moje, není můj problém. Můj problém je nejvíc komunikace, nejsem tak jako, nejsem dobrý v tom, v, nebo komunikace, uh, ten marketing prostě, rozšířit ty věci mezi lidi. A na to, co, co oni potřebují, tak oni potřebují fakt jako dobrý markeťáky a ty dobrý markeťáky za tyhle ty prachy to půjdou dělat jenom za předpoklad, že by měli prostě jenom nějakou, nějaký volání, tj. nějaký prostě vyšší volání, najednou uzřeli světlo a řekli si, jo já chci prostě přijít o spoustu peněz, jo, dát se tady do, do států tady tohohle toho a prostě jenom obětovat se na nějaký rok z mýho života na to, abych dělal kampaň, za který nehledě na to, co se bude dít, tak mě lidi budou jako nesnášet, jo, ve finále. Protože jako, řekněme si upřímně, momentálně, a momentální ta situace je taková, že i ty, i když bude udělaná dobrá kampaň, tak my ji budeme rozebírat neuvěřitelně jako agresivně, jo. Je pravda, že já já jsem ochotný být krape tolerantní aspoň, doufám, že teda ano, ale myslím si, že to nebude žádným způsobem práce, která bude vděčná. Jo? Jako budou pořád výrazně méně, když zůstanou, kde jsou. Přesně. A i s bonusem a 13. platem, tak budou mít pořád výrazně méně, z to. Jo. A Jo, ale já, ano, přesně, lihetrak. Tady jde o to, ale přesně, možná, možná je to přesně jako na nás, že tady by se měla objevit ta řada těch dobrovolníků a bylo by dobrý, kdyby, a já tady možná žádám, jestli se to k někomu dostane, jo, co tím chci říct, jestli někdo z vás se k tomuhle tomu dostane, k této pozici a dostane se na ní, prosím vás, kontaktujte, nás, lidi, s tím Já se pokusím kontaktovat ministerstvo zdravotnictví sám, ale kontaktujte nás a zkusme to nějak koordinovat a zkusme něco s tím dělat. Jako, jako spolu to zvládneme, takhle bych to řekl. No, ale tohle je zase další a další smutná věc. Toho.